Takže ahoj, vítejte na Voltyho kanále u hry World of Tanks, kterou znají většina hráčů. Takže vyzkoušíme si tuto hru s lehkým tankem T80 ruská linie. Vím, že let's playerů na vodku je více, takže zdravím hlavně pana Bulldozera, čili Budiho, Balonka, Kajinka a další, kteří jsou docela známí streameři. No a v té hře vlastně v podstatě není co dodat, protože tu hru zná hodně hráčů, hodně jí hrá. Někdo hraje War Thunder, někdo hraje Armored Warfare, takže nebudeme to zdržovat. A dáme si jednu takovou lepší bitvu. Podle toho, jestli to vyjde nebo nevyjde, uvidíme, jestli bude výhra. Když bude prohra, uvidíme, jak to lamím. Takže mám mapa Himmelsdorf, moc střetnutí. Počkáme si na spoluhráče a půjdeme na to. Takže jsme na severu. Takže máme tu Churchill, KV1, VK30, což jsou pětkové tanky, BDR G1, takže Heavy pojedou asi podle toho, kdo to zná, tuhle hru a tuhle mapu. Takže ví, že lighti jim pofrčijou tady spodem, někdo pojede do uličky smrti, Heavy tady nad kopec a já jelikož jsem na spodku čtvrtý tier, takže já to fitnu tady po té linii a honem do garáže a uvidíme, jestli tam někdo přijede. Zkusíme tam okamžitě najet, šupem bleskem. Takže rychle tam nafičíme, profrčíme, možná něco naspotíme, uvidíme. Takže na kopci už tam vidíme, že někoho naspotli. Takže já to pofičím, uvidíme, tam nám jede taky spoluhráč náš. Tak já to zalomím do té garáže a zkusíme někoho spotnout maximálně, uvidíme, jestli pojedou nějací lighti. Tak možná někoho zkusíme trošku potrkat, jak se říká. Naštěstí nejsou housky nebo jartiny, takže uvidíme. Kolega zůstal na rohu, vidím ale, že už se vrací, což byla chyba, mohl tam zůstat někoho naspotit. Vidím, že ulička smrti klasicky, taky se to potvrdilo, že tam je nějaký těžký tank, takže uvidíme, jestli tady přijedou nějaký jejich lighti. Já si tady dám howdown. Jelikož mám bino koupené za splnění misí, jsem dostal kredity nějaké, grošáky, takže grošíky, tak jsem si koupil binokulár na zvětšení dohledu. Budu postupovat podle pana Martyho, který doporučuje pro ty, co hrajou vodku z začátku, mají nízké týry, takže nazbírat co nejvíc peněz, aby nazbírali na bino, nabiják a ventilaci, což je doporučené sestava u těch takových těch hráčů. A tam už vím, že je taj. Má to cenu? Kde mají? Jo, lighty už mají to, že by nikdo nejel. No tak a to zkusíme, uvidíme, zkusíme to teda. Moc se mi vyjíždět nechce. Ale jakáž ty lighty už asi vidím, že šli, jak se říká, do garáže. Takže tady ta hra moc asi nebude skvělá. Tak zkusíme obsadit, no. Aspoň nějaké bodíky za obsazení. A on zkusí to, tak já to zkusím rychle zajet. Možná tam někdo najede. Kavečku, uvidíme. Možná tahle ta hra nebude asi nic moc, možná jsem volil špatnou strategii. Ale vypadá to, že oni nás asi chcou vymlátit na kopci. No tak změníme taktiku a teda pojedeme pomoct. Než oni to tam vymlátí, tak aspoň to zkusíme nějak pohnat. No chyba, že lighti teda to nejeli tady obsadit, mohli jsme si tady trošku zastřílet, možná přijede to VKčko. Takže pro ty, co to znají, AMX, no klasika.
odrazila. No. On se schoval, no, Amixko, no. Kolega bude střílet, nebude střílet a K1, no, tak to je masakr. Takže tu máme Smolíka. Tahle se odrazila. Tu neprostřelím. Neprošla skrz. Ty vole, no, už to začíná. K1, paráda. Takže ten mě smáhne na jednu ránu. No, 21, tomu moc neubrali, no. No, pojďte kluci z boku, ať máme nějaké bodíky. Pojďte. Nečekal jsem teda, že ta KV1 pojede dolů, ale jelikož to je pomalý stroj, tak se rozhodl tady, že bude asi resetovat. Ale se divím, že na nás nerozjel, on by něco vydržel, protože my ho neprostřelíme, ty nižší týry. No, udělají decap. Neprorazili jsme pancíř. AK1 už se snaží po nás jet. No, tak to vypadá bledě, že nám nikdo nepomůže. Jestli nám je ta K1 na mě najede, tak budu mrtvej. Ale kluci zatím spoluhráči teda se snaží ho zobat. Vidím, že už... No, mohlo by to teoreticky být aspoň pár bodíků. Já ho zkusím tracknout, ale jakož... Já mám... Ano, paráda. Takže super, podařilo se vítězství. Sice bitva teda nic moc, no ale aspoň máme vítězství v kapse. Takže asi tak nějak. Takže podíváme se na týmové skóre. 0 bodů. Poškození zastaveno, poškozeno 1 a body za obsazení základny. Takže to bychom asi měli to. Takže sice bitva nic moc, no možná příště bude lepší. Tak zatím děkuji a zase někdy příště. Čau, čau.